krásný večer. Zdravím vás z letiště v Římě. Za mnou jsou letadla, ale asi to není moc vidět, protože se tam odráží v tom skle to, co je přede mnou, a to jsou obchody a další tady letištní záležitosti. Byli jsme tady na víkend s mým mužem. Bylo takové po takovém dlouhém období, kdy já jsem hodně pracovala, tak jsme si udělali takhle víkend spolu. A dneska začíná Akademie léčivých rostlin, takže se právě vracím domů, protože už mě tam čeká spoustu akce. Budeme mít uvítací party a potom budeme mít taky první odpovědi na otázky a první setkání. Tak na to se strašně moc těším a vím, že tady určitě díváte se teďka mnozí, co právě v akademii jste. A dnešní vysílání je o podzimní očistě, což je podle mě hodně důležité téma. Takže přesto, že jsem právě takhle na cestě, tak jsem ho nechtěla vynechat, protože očista je základ vlastně prevence většiny nemocí a je to moc důležitá věc, kterou bychom měli pro svoje zdraví dělat právě dvakrát do roka, na jaře a na podzim. O té jarní očistě se hodně mluví. Jarní očista je taková nějaká jako víc, bych řekla, profláklá prostě. Lidi taky jako chtějí hubnout do plavek a podobně, takže se to jaro tak na tu očistu hodí dobře. Ale právě podzim a podzimní očista jsou taky hodně důležité. Je dobré tu očistu dělat dvakrát do roka a ne jenom jednou na jaře, protože a nebo třeba někoho by mohlo napadnout, že očistu stačí jednou za život, jo? Nebo jako jednou za několik let. Ale tak to právě není. Ty toxiny, které jsou v nás, my vlastně pořád přijímáme, protože toxiny jsou různé cizorodé látky pro naše tělo, se kterými si úplně neví rady. Často je přijímáme právě ve větším množství, než dokážou naše játra zpracovávat. A potom se ty toxiny ukládají nejčastěji v podkožním tuku, můžou se ale ukládat i v dalších tkáních. Pardon, teďka. Mě tady něco zašimralo do nosu. Takže když ty toxiny vlastně pořád přijímáme, tak taky potřebujeme pravidelně dělat tu očistu. A pokud jsme očistu třeba několik let nedělali, nebo pokud jsme ji třeba ještě nikdy nedělali, tak tam je potřeba vlastně tu očistu právě takhle zopakovat několikrát po sobě, abychom se zbavili takové jako větší nálože těch toxinů. A potom už se dělají ty očisty dál každého půl roku, ale už třeba stačí nějaké jemnější, protože vlastně vždycky zpracováváme jenom to, co se nahromadilo za toho posledního půl roku. Každopádně je důležité očistu dělat pravidelně a nestačí to jenom jednou na jaře, i když to je takový základ, ale ta podzimní očista, já bych řekla za mě, jakoby, že je ještě důležitější než ta jarní, ale obě jsou důležité a rozhodně nemám nic proti jarní očistě. Na jaře samozřejmě očistu dělám taky a ráda a dokonce i spouštím většinou kurz očisty na jaře, nebo v takovém předjaře. Takže jak na tu podzimní očistu? To jsou takové tipy, které bych vám dneska chtěla pozdílet. Jinak mám i vlastně kurz očisty pomocí bylin, takový malý kurzík. Takže kdo teďka nejste v akademii, nemáte ode mě ten kurz očista na míru podle ajurvédy jako dárek akademii, tak je možnost ještě koupit si tenhle ten malý kurzík očista pomocí bylin, pokud se teďka dívá Eliška. Vím, že měli zrovna nějaké taky nepříjemnosti zdravotní doma, tak doufám, že už to lepší a už se dívá, tak můžete dát prosím odkaz tady, jinak pokud ne, tak já když tak dám potom odkaz, jak to vysílám do komentářů, kde můžete získat ten kurz teďka, protože jsem vlastně udělala takový tematický týden ve skupině k pramení zdraví, týkající se právě podzimní očisty, tak i ten kurz mám za takovou speciální teďka cenu. Jenom tento týden, takže pokud vás podzimní očista láká a nebudou vám třeba stačit ty typy, co vám teďka řeknu, tak určitě můžete si pořídit ten kurzík malý. A jinak si pojďme říct, co je na té podzimní očistě důležité a co je vlastně třeba speciální, jsme blízko dětského koutku, takže se tady prohání děti. Co je speciální na té podzimní očistě oproti té jarní? Na podzim potřebujeme o něco více zahřívat než na jaře. I když v tom předjaří, kdy očistu děláme, tak taky jako je zahřívací. A celkově v očistě používáme zahřívací pilinky a prostředky, protože ta očista nás vlastně, ona spotřebovává hodně naší energie a
my většinou se cítíme tak jako zimomřivější, když děláme tu očistu. A taky ty zahřívací bylinky podporují trávení a podporují to, aby vlastně ten očistný proces probíhal tak, jak má. Ale na podzim používáme kromě těch očistných bylin a koření, jako je například skořice, výborná očistná je kurkuma, zázvor, pak taky kardamom je zahřívací a je to očistná bylina, očistné vlastně koření. Tak na podzim ještě rádi a hojně bychom měli v té očistě používat kořenovou zeleninu, která je taky vlastně prohřívací. Většina druhů kořenové zeleniny je prohřívací na naše tělo. A zároveň je to zelenina, která je velmi dobře stravitelná. A to je vlastně takovým cílem té očistě, nezatížit naše trávení. Proto taky očista je spojená někdy i třeba s půstem. Ten není úplně vhodný pro každého, ale může, pokud máte jako takovou nějakou statnější tělesnou konstituci, můžete si dát půst třeba jednodenní. Ale co je ještě důležitější, je prostě celkově odlehčit ten jídelníček a hlavně se zbavit všeho, co nám vlastně ty toxiny do toho těla dodává. Ono by se mohlo zdát, že když děláme očistu, tak to nevadí, že přijímáme nějaké toxiny, protože oni přece rychle odejdou díky té očistě, a tak to právě není. My potřebujeme vlastně, aby se vyplavily toxiny, které jsou uložené v naší hlavně tukové tkáni. A my potřebujeme hlavně ale podpořit naše játra a ledviny, aby ty toxiny, které se vyplaví, tyhle ty dva hlavní detoxikační orgány zpracovaly a abychom ty toxiny mohli vyloučit z těla ven. A pokud my jíme a stravujeme se takovým způsobem, že to naše játra jakoby zaměstnává, tak oni vlastně spotřebovali přednostně ty toxiny toho jídla a prostě ty cizorodé látky, ale vlastně to, co všechno jakoby sníme, já bych to neříkala tak jako obecně, ale trochu konkrétněji, tak já nevím, třeba máme smažené jídlo, jo, tak je to zatěžující pro naše játra. Když máme něco z konzervy nebo něco, co obsahuje konzervanty, co obsahuje třeba barviva, tak je to zatěžující pro naše játra. Takže toto všechno vlastně ty naše játra zpracovávají přednostně a nedostane se jakoby na ty toxiny, které jsou uložené v té tukové tkáni. A my potřebujeme právě co nejvíc úplně zjednodušit a odlehčit ten jídelníček od všech tady těch zatěžujících věcí. To znamená, právě vynecháváme všechno mastné a hlavně jako smažené, ideálně i to, co je pečené, takové jako trochu připečené. Vynecháváme všechny konzervanty, barvy a prostě všechny jako zpracované potraviny a opravdu se vracíme k těm základním potravinám, jako je rýže, právě ta kořenová zelenina na podzim a případně nějaká třeba listová zelenina a nějaký tuk, olej nebo ghee, ale ne jako zpracované vysokou teplotou. Takže takhle si odlehčíme ten jídelníček a vynecháme hlavně další látky, které zatěžují naše játra, jako je třeba kofein, to znamená vynecháme kávu, tein, jo, vynecháme čaj, kakao, tady tyhle ty všechny pochutiny, čokoládu a samozřejmě i alkohol nebo nějaké cigarety a podobně. Takže toto všechno už vynecháme, tak vlastně připravíme v tom našem těle to prostředí, ve kterém může ta očista úspěšně proběhnout. No a potom zařadíme ty bylinky, které jsou očistné a kterými tu očistu podpoříme. A já už jsem je vlastně některé z nich vyjmenovala. A jsou to ty tedy, které jsou nejenom očistné, ale ideálně zároveň prohřívací. Jinak těch bylin očistných je víc a nezmínila jsem ještě takové ty naše české. Z těch je nejlepší pampeliškový kořen a kopřiva. Teďka na podzim opět kopřiva vyhání nové výhonky, takže i ty se dají sbírat tak jako na jaře. A pampeliškový kořen teďka je taky ideální na sbírání, takže vyrýpnout kořen, umýt, nakrájet, usušit a dělá se z něj odvar. A tohle to potom podporuje naše játra, aby vlastně tam probíhaly ty detoxikační procesy ve větší míře. Oni na podzim, stejně jako na jaře, ta naše játra přirozeně jako detoxikují. Přirozeně se té očistě vlastně věnují. Ale aby to bylo důkladné, tak my to musíme podpořit. Jednak tou změnou toho jídelníčku, ale jednak právě i těmi detoxikačními bylinami. Tak já myslím, že jsem toho řekla teďka tak jakoby hodně. Vlastně jsem vám i dala takový návod, jak si tu podzimní očistu udělat, takže určitě do toho pojďte. Pokud byste chtěli podrobnější návod, kde rozebírám i víc těch léčivých rostlin, tak
můžete si pořídit ten kurzík očista pomocí bylin, kde jsou ty bylinky rozebrané, jednak ajurvédské bylinky očistné, jednak naše české bylinky očistné, a potom tam jsou i nějaké recepty a vlastně takový návod, trochu ještě podrobnější, jak si tu očistu udělat, aby byla účinná, včetně věcí, které fungují jako příprava na očistu, nějaké jako i třeba mini sestavička jógy, tam je taková očistná, a další vlastně povídání o tom, jak tu očistu udělat, aby byla úspěšná. Tak já začínám s očistou zítra, tak doufám, že se hodně z vás připojí. Očista většinou trvá tak 3-4 týdny, takže času máme zatím dost, než udeří nějaké velké mrazy. A očista nejenom nám odlehčí a dodá nám spoustu energie, budeme se cítit prostě mnohem líp po očistě, taky samozřejmě a často něco třeba zhubneme, pokud máme nějaká přebytečná kila. Naopak, pokud nechceme zhubnout, můžeme těch základních potravin klidně jíst dostatek, ta kořenová zelenina nás podrží, abychom nehubli, když ji budeme jíst hodně. A co je ale důležité, co jsem chtěla říct tak jako na závěr, i jako takovou motivaci, že očista velmi podpoří naši imunitu. A když si uděláme důkladnou očistu, tak se potom vyhneme všem těm podzimním virózám, které budou lítat všude okolo nás. Takže moc doporučuji si očistu udělat. Pojďte do toho se mnou. A já už vás jenom pozdravím tady z letiště a zítra už se vás více v akademii, tak už se budu s vámi pěkně od nás z Česka. A s vámi ostatními se uvidím zase příští pondělí na pravidelném pondělním živém vysílání. Tak krásný večer vám přeju. Ahoj.